Vítejte u dnešního videa, kde se společně ponoříme do záhadného světa exorcismu. Exorcismus představuje rituální akt zaměřený na vyhánění ďábla nebo jiných zlých sil z lidí, zvířat nebo věcí považovaných za posedlé. Tato praxe je prováděná dodnes a tvoří nedílnou součást mnoha náboženských obřadů. Myšlenka, že by člověk, zvíře nebo předmět mohl být ovlivněn zlým duchem, sahá hluboko do historie lidstva a nachází se ve více kulturách, včetně těch založených na šamanismu, helénské kultuře nebo židovství. Pokračujeme ve zkoumání spojení mezi exorcismem a křesťanstvím, přičemž se zaměříme na Nový zákon. Ježíš Kristus, jak je popsáno v Novém zákoně, představuje mocného vyháněče démonů a léčitele. V tehdejší době bylo uzdravování chápáno jako forma vymítání, neboť nemoci byly často spojovány s přítomností nečistých sil, konkrétně démonů. Samotný Ježíš vykonal několik aktů, které lze považovat za formu exorcismu, včetně vzkříšení mrtvého, jako byl případ Lazar z Betánie. Tímto ukazoval svou moc nad smrtí a nečistými silami. Od samého počátku tedy víra v existenci zlých duchů a jejich vliv na člověka tvořila nedílnou součást křesťanské nauky. Dodnes praktikují exorcismus katolíci, pravoslavní a některé protestantské církve. Nový zákon předpokládá existenci démonů, což je patrné nejen v evangeliích, ale i v různých částech zejména Pavlových listů. Ty obsahují rady ohledně obrany před vlivem zlého. Zprávy o Ježíšově činnosti zahrnují i vyhánění zlých duchů, což nám osvětluje, jak mocným vyhnavačem démonů byl. Při své cestě Ježíš narazil na muže posedlého démony, který žil v hrobech, chodil nahý a byl nepřemožitelný. Požádal Ježíše o osvobození a ten démony vyhnal do stáda vepřů, které se následně vrhlo do moře. Ježíšova moc vyhánět zlé duchy byla přenesena i na jeho učedníky, kteří jednali ve jménu Božím, nikoli vlastní nadlidskou mocí. V počátcích křesťanství byla víra v existenci démonů a nutnost provádět exorcismus běžná. Důležité však je zdůraznit, že nový zákon rozlišuje mezi démonem a ďáblem. Ďábel je představen jako pokušitel a konkrétní bytost, zatímco démoni jsou různorodá stvoření nečistých sil, schopná vstoupit do lidí a zvířat, způsobujícím zdravotní problémy. Ovšem podle evangelií může člověk být i posednut ďáblem, což naznačuje situace s Judášem Iškariotským. Do něhož vstoupil Satan s úmyslem zradit Ježíše. Celkově lze říct, že zatímco ďábel posedne člověka s konkrétním cílem, démoni vyvolávají posednutí jako součást své běžné existence. Kromě exorcismu posedlých v křesťanství existují i tzv. Křestní exorcismy, které jsou méně dramatické, ale sdílejí podobný význam. Tyto obřady jsou zaměřeny na vyhnání zlých sil z katechumena, což je osoba připravující se na křest. Křestní exorcismy tvoří významnou historickou část křtu v rámci křesťanství. V římskokatolické církvi však prošel křestní obřad po druhém vatikánském koncilu výraznou reformou, která křestní exorcismy postavila do pozadí. Exorcismus v současnosti zaujímá v katolické nauce a liturgii významné místo. Rozlišuje se mezi malým a velkým exorcismem. Malý exorcismus se věnuje odříkání ďáblovi při křtu, což zahrnuje i obnovu křestního slibu. Velký exorcismus je svěřen zvláštnímu knězi, nazývanému exorcista, a jeho průběh je stanoven nově revidovanou částí římského rituálu. Podle katechismu katolické církve je exorcismus zaměřen na vyhánění zlých duchů nebo osvobození od ďábelského vlivu prostřednictvím duchovní pravomoci, kterou Ježíš svěřil své církvi. V současné praxi je klíčové rozlišovat mezi posedlostí démony a psychickými chorobami a katolická církev zdůrazňuje, že exorcismus nenahrazuje léčbu psychických poruch. Zkušení exorcisté také zdůrazňují potřebu konzultace s lékařem, psychiatrem pro případy, které mohou být spíše duševního než spirituálního rázu. Exorcismus má své místo i v pravoslavné tradici, zatímco některé staré protestantské církve tento rituál nepraktikují. Otec Gabriel Amort založil v roce 1991 italskou asociaci exorcistů a později mezinárodní asociaci exorcistů, kterou Vatikán oficiálně uznal v roce 2014. Exorcismus zažívá vzestup v některých regionech Evropy, Jižní Ameriky a v Polsku, kde papež Jan Pavel II. Podporoval školení osob pro oblast exorcismu. Modlitba za rozvázání představuje alternativu k samotnému exorcismu v katolické církvi.
oproti exorcismu, který může vykonávat pouze zralý kněz s biskupovým pověřením. Může modlitbu za rozvázání pronést kterýkoliv vysvěcený kněz. Jejím hlavním cílem je odstranit svázanost člověka způsobením zlého. Tato modlitba nachází uplatnění při obtížích lehčího charakteru a na rozdíl od exorcismu neprovází žádné výrazné projevy demonického působení u domněle posedlé osoby. Exorcismus v rámci islámu pravděpodobně existuje od počátku tohoto náboženství, jak naznačují některá místa v Koránu, která hovoří o posedlosti zlými bytostmi. Prorok Mohamed a jeho stoupenci údajně vyháněli zlé bytosti z těl věřících pomocí veršů z Koránu. Modliteb k Aláhu a vody z pramene Zamzam. V islámu se věří, že člověka může posednout démon, ďábel nebo dokonce džine, inteligentní ohnivá bytost. Buddhismus od raných dob obsahuje náboženské rituály k ochraně před zlými silami a vyhánění negativních vlivů. V Téravádě se provádějí exorcizující obřady s takzvanými paritami, které jsou přisuzovány samotnému Buddhovi. Tyto rituály slouží k ochraně společnosti a osobní obraně před nemocemi a neštěstí. Mahájáně a Vajrajáně hrají exorcismy klíčovou roli a využívají mantr a formulí k odvrácení zla. V hinduismu může posedlost být chápána jako svatý stav, pokud do těla vstoupí božstvo, jako například bohyně Kálí. V takovém případě je posedlá osoba uctívána a obdarována požehnání. Ovšem v případě cizích duchů, kteří se nechtějí těla vzdát, se může zapojit vymítač, který má za úkol démona vyhnat. Exorcismus v hinduismu může zahrnovat různé rituály. Od recitace mantr a po používání písem a obrázků božstev. V taoismu jsou exorcizující obřady většinou vykonávány taoistickými kněžími, kteří mají pravomoci nad jednotlivými démony. Tyto rituály mohou zahrnovat očištění prokletého domu, uzdravování nemocných nebo nakládání s posedlými médii. Médium v transu může být ústy božstva nebo zemřelého příbuzného a poskytovat rady v osobních, obchodních nebo zdravotních otázkách, přičemž kněz tuto radu interpretuje. Každá náboženská tradice přistupuje k exorcismu s vlastními rituály, modlitbami a přesvědčeními, zohledňujícími specifika dané víry. Naroveň se ukazuje důležitým faktorem respektování rozdílu mezi posedlostí démony a psychickými chorobami. Tyto rituály zůstávají klíčovým prvkem náboženské praxe. Ačkoliv některé tradice, zejména v rámci katolické církve, prošly časem určitými změnami a reformami. Já vám děkuji za váš čas a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mu dát like a odběr tohoto kanálu.